Dnešního hosta asi nemá úplně cenu představovat, si myslím. Tak to má povolený. Vy jste to viděl někdo? No, já jsem viděl. Ať se zeptáte kohokoliv, kdo se živí tímhletím kočovným způsobem, tak všichni vám řeknou to samý. Jako není to divný, oni se nestydějí. A oni mi řekli, že se jim to nehodí do schému. Ani ta televize už tak jako nefunguje. A hlavně škodí ty lidi sám sobě, oni pak už tu hodnotu toho stavu vlastně těžko nacházejí. Zájezdy, holky, chlast, tohleto krásné auto ještě. Hele, to je strašně zajímavé. Jako tam jim, tenhle neplatí. No, tak dobře.